děkuji. Paní Marie Neudorflová, historička. Děkuji pěkně. Já v některých věcech pravděpodobně navážu na pana Hampla, a to navzdory tomu, že moje téma je hodně historické, ale byla jsem víceméně inspirována nebo malinko požádána panem doktorem Skálou, abych se tak trochu zabývala takovou určitou kontinuitou pozitivních aspektů české historie. No, je to téma velmi složité, takže možná občas bude scházet logika, občas jako tam budou vynechány určité aspekty, ale já vám přečtu to, co jsem si připravila, a já doufám, že bude časem možnost k diskusi. Takže já začínám jaksi o té kontinuitě, a možná ještě předtím, než začnu, tak bych řekla, zmínila, že ještě doposavat tady nebyl zmíněn pojem demokracie. Člověk se dočte různě, že vlastně lidi dneska neví, co to je, že se to stotožňuje s liberalismem a vlastně s neoliberalismem, což právě z té pravicové strany je pravda. Takže to jenom tak jako na úvod, protože ten můj referát se bude týkat hodně demokratizace. A jinak k vám bych ještě poznamenala, že dokonalá demokratizace neexistuje, to už nám hlásal Masaryk, ale směřování, efektivní směřování k demokratizaci a efektivní směřování k demokracii, že je opravdu základem efektivního řešení existujících problémů. A ty problémy se neustále proměňují. Tak a teď už k vlastnímu tématu. Já začínám takovými třemi předpoklady, ze kterých je nutné vycházet, když si člověk všímá toho pozitivního jaksi tlaku rozvoje od středověku. A toto úsilí takové pozitivní o zlepšení podmínek lidské existence nazval Voltaire filozofií dějin. A je to tedy hledání určité kontinuity, buď spontánní nebo vědomých snah lidí a národů o pozitivní rozvoj jednotlivců i celku. V českém národě se filozofií dějin nejdůkladněji zabýval Masaryk, a to v české otázce, a byla přijata tehdy v těch 90. letech 19. století hlavně studenty, hlavně historiky, ale i částí veřejnosti, které se tedy nelíbil liberalismus, který už v té době začal být značně jednostranný a destruktivní. A jenom poznámka, já se k tomu ještě vrátím, a ta jeho filozofie dějin byla odmítnuta pozitivisty, kteří vycházeli tedy z toho liberalismu, konzervativci, katolíky a ještě dalšími jaksi nedemokratickými směry. No a nejvíc odborně byla odmítnuta Josefem Pekařem. Já asi nebudu mít čas se o tom více zmiňovat, ale jako vám to říkám, protože je to značně podstatné. A ty spory, které vznikly, tak se táhnou do současnosti. Tak zaprvé musím zmínit trošku Voltaira 1694 až 1778. Ten v rámci západní křesťansko-židovské civilizace byl orientován svým myšlením ostrou kritikou, hlavně na mocenskou násilnickou vrstvu církevní i světské, aniž důsledně odmítl základní náboženské hodnoty, katolici, no to už vlastně byly reformace taky, prostě náboženství, a neodmítl nakonec ani církevní instituce. Je zajímavé, že vycházel hlavně z anglické
filozofie, zejména tedy z Johna Locka, což je 17. století, a z racionalismu. Vůbec celé osvícenství bylo založeno na racionalismu, ale nebylo tak extrémní, aby všichni odmítali tedy duchovní hodnoty, náboženství a tak dále. Jeho spisy Voltaira se Evropou velice rychle šířily, byly katolickou církví hojně spalovány, ale přesto měl velký vliv. Proto ho zmiňuji. Jeho zmiňuji proto, že jeho, řekněme, teorie, jeho úvahy vlastně nevedly k žádné teorii vývoje, která je pro celou podstatu toho pozitivního vývoje velmi tedy důležitá. To se podařilo až Charlesu Darwinovi 1809 až 1882. No a z těch teorií Darwinových už potom nebylo daleko k ideji pokroku a odmítnutí strnulého katolického chápání existence západní civilizace. To je tedy vlastně 17. a 18. století, ale já ještě zmíním jednu věc, že tento přístup potom pokračoval v oblasti myšlenkové a v náhledu na civilizační problematiku v našem prostředí, a v té souvislosti se objevují tedy myšlenky spojené už s určitým pokrokem, s určitou vírou v důstojnost, možnou důstojnost všech lidí, to znamená, že to zahrnovalo i sociální aspekty, a vlastně na začátku 18. století byl zaveden termín humanismus, a vlastně to bylo zavedeno německým filozofem Herdrem, kterého dodnes Němci nemají rádi, který byl velmi nakloněn Slovanům, a potom u nás Janem Kolárem. Zde už tedy byly jasnější myšlenky, jak se vymanit z toho systému, kterým se tedy začali zabývat nejen Voltaire, ale už reformátoři a kritici katolické církve v podstatě už od konce 12. století. Tedy humanismus, humanitní ideál, zahrnoval i koncept spravedlnosti. Zahrnoval ohled nejen na úroveň jednotlivců, ale hlavně Hedrem a Kolárem zahrnoval ohled i na národy, že ty národy se začaly vytvářet vlastně už reformací a pak od konce 17. století. To bylo za druhé. Za třetí, obecnější aspekt umožňující vývoj k pokroku, k větší svobodě, bylo osvícenství. Samozřejmě osvícenství bylo ve velkých konfliktech s mocenskými vrstvami, zvláště katolickými panovníky a katolickou církví. A zároveň tedy produkovalo lidi nesmírně statečné, kteří tedy hájili teoreticky, ale i s praktickým úsilím důstojnost lidí a věřili v pozitivní potenciál člověka i národu, a na ten dávali svou činností důraz, aby se lidé mohli tedy rozvíjet a národy ke svému pozitivnímu potenciálu. Samozřejmě, že to nebyly jenom konflikty ústní, ale byly to konflikty i násilné, a hodně se prosadilo tedy dnes kritizovanou velkou francouzskou revolucí. Ono je kritizováno také osvícenství,
z hlediska těch konzervativních hodnot, ale jak si musíme uznat a přiznat, že tyto konflikty i násilné velmi přispěly k prosazování progresivních myšlenek a hlavně jiného náhledu na člověka, protože ta katolická církev viděla člověka jenom v rámci své víry, v rámci svých principů a jak si neuznávala jeho právo na pozitivní vývoj a také neuznávala právo na pozitivní vývoj národů. A nyní k aspektům, které se týkají české historie. V kontextu jehož hlavní rysy, ty obecné, evropské, naše civilizace, oni jsou totiž názory, že vlastně jenom naše civilizace má schopnost vnímat vývoj, vnímat pokrok a že jsou i civilizace, společnosti také značně statické, které tento aspekt neobsahují. Takže v kontextu, který jsem naznačila, se rodilo a neuvěřitelně rychle postupovalo české národní obrození s výsledky, které by dodnes měly vzbuzovat obdiv, úctu a vděk. A znalost samozřejmě, což se neděje, neboť ty tlaky z Evropské unie a z Evropské komise jsou takové, že vlastně se máme nějakým způsobem vzdát svého pozitivního vývoje těch aspektů ve prospěch tedy celku Evropské unie a začalo se velmi intenzivně útočit proti českému národnímu obrození, aby se vlastně neučilo na školách. Biska to teď vede. O českém národním obrození neexistuje mnoho literatury a taková kniha, která je ještě pořád velmi cenná, je od Josefa Krejčího, ale ta už je přes 50 let stará. Je to zvláštní dílčí, různé, řekněme, článečky existují, ale nic komplexního, nic, co by systematicky vysvětlovalo celou záležitost. První, kdo se začal důkladně zabývat českým národním obrozením, byl T.G. Masaryk, takže jeho roli ve stopování pozitivních aspektů české historie opravdu není možné pominout. Já myslím, že to sem tak trošičku všecko nezapadá, ale přesto si myslím, že to je důležité. Masarykův zájem o národní obrození měl velmi praktický důvod. Při značně pro něho jaksi otřesných rukopisných bojích 1896 až 7 Masaryk zjistil, že upínání se českého národa na rukopisy Královedvorský a Zelenohorský, které jsou nejistého původu, opravdu dodnes nejistého, tak jako český národ používal tyto rukopisy a víru v jejich autentičnost, byly zdrojem sebeúcty a i dostatečného sebevědomí vůči Němcům. Němci totiž dávali Čechům až do první světové války, ale horší to bylo ještě v první polovině 19. století, prostě najevo, že jsme národem méně ceným, národem neschopným vytvářet kulturu, národem neschopný politické činnosti. No a samozřejmě se tomu národ bránil, ale zpočátku neměl jinou vlastně možnost, nežli se k těm rukopisům upínat, protože nebyla svoboda ani pro kulturní činnost, ani pro politickou činnost. To přišlo až o desítky let později. Byla v tomto ohledu velmi důležitá znalost historie, ale ta byla velmi chabá.
Palackého obsáhlé práce, které také přišly mnohem později než začátkem 19. století, byly příliš vědecké a v knižním vydání drahé. Historikové pod tlakem oficiálních a katolických přístupů se moc pozitivními dějinami nezabývali, tím myslím dějinami tvořenými Čechy. A navíc potom později, po polovině 19. století, začali vyznávat pozitivistickou metodu se svým principem fakta mluví za sebe. A já to zdůrazňuji proto, že tato velice úzce zaměřená metoda se nám i na univerzity v současnosti vrací se vší silou, což znamená, že se ta historie zase vykládá bez kontextu, širšího kontextu události, bez příčin, důsledků a souvislostí. Takže je to metoda v podstatě podvodná. Masaryk přijal sám, on to pozoroval celý tento vývoj, a sám přijal osvícenský předpoklad, že věda, znalosti mají sloužit především obecnému dobru, úrovni většiny lidí, celku národů. Osvícenství už uznávalo, na rozdíl třeba od katolické církve, legitimitu existence národů. V té době liberalisticko-pozitivistický přístup tento princip zrazoval, jak jsem už zmínila. Masaryk se věnoval několik let velice pilnému studiu české historie, začal hledat kořeny českého národního obrození, neboť toto období považoval za unikátní, téměř zázrak v kontextu evropské historie, včetně osvícenství. Hlavním aspektům obrození se věnoval poměrně důkladně v české otázce, vysvětlil jeho hlavní roviny, počínajíc úsilím o modernizaci českého jazyka, ne vlastní vinou naprosto znehodnoceného, zničeného. Pokračování viděl v širší kulturní oblasti po zrušení nevolnictví a vydání tolerančního patentu roku 1781 císařem Josefem II., který byl ovlivněn osvícenstvím. Dnes se oslavuje jeho matka Marie Terezie, staví se jí sochy, tedy no, nám se ta socha v Dejvicích docela líbí, protože to by myslel někdo velice chytrý, ale ona to prostě není pravda, že ona měla zásluhy o ty reformy pozitivní, protože Josef II. Byl jejím spoluvladatelem přes 10 let a neustále se spolu hádali, takže nakonec ty prohrané války Rakouska tak také přispěly k tomu, že se musí udělat nějaké reformy. A ta oslavovaná školská reforma Marie Terezie, to také nic moc, protože ti učitelé většinou sami nedovedli pořádně ani číst. Všecken ten pozitivní rozvoj, který jsme zažili v minulosti, tak začal vlastně až v 19. století. Tedy, abych se vrátila k Františku Palackému, tak on začal psát české dějiny velmi brzy, ale zapojil opravdu důkladnou vědeckou metodu a snažil se prostudovat vždy všechny dosažitelné prameny, což jako nebyla lehká otázka. Některé byly ve Vatikánu, on uměl asi 7 jazyků, a ve Vatikánu byl ten problém, že byl kritický ke katolické církvi, on byl sám protestant,
tak jaksi nebylo snadné se dostat do Vatikánu. On to povolení dostal, takže strávil v Římě možná rok a měl jednu výhodu. On měl, ve Vatikánu nedovolili si dělat poznámky lidem. Mohli si přečíst dokumenty, ale nesměli si dělat poznámky. A on měl tu výhodu, že měl fenomenální paměť. Takže každý den studoval těch několik hodin, co bylo dovoleno. A když se vrátil do svého bydlení, tak všecko každý den pečlivě zaznamenával. Já si myslím, že od té doby žádný český historik takovou poctivou práci neudělal, i když mnohé ty dokumenty, které nebyly dovoleny veřejnosti, jaksi nebyl přístupným, tak dneska už mnohé přístupné jsou. Je zvláštní a někdy se lidé ptají, proč proč Palacký dotáhl své dějiny národu českého v Čechách a na Moravě jenom do roku 1526. Asi víte proč, že? Tehdy nastoupili na český trůn, já myslím nějakým omylem, dodnes to není pochopitelné, proč si protestantské stavy zvolili katolického panovníka. A protože Palacký, já budu mluvit o Havlíčkovi za chvíli, protože Palacký byl velmi kritický k habsburské monarchii z mnoha hledisek a věděl, že by mu cenzura nedovolila publikovat svoje, jeho názory, tak radši skončil rokem 1526, aby se nemusel přizpůsobovat cenzuře. Už Palacký si uvědomoval, ale potom i Havlíček a Masaryk, že ten pozitivní vývoj, který byl v Čechách, a ono opravdu do té poloviny 19. století ledasco bylo pod pozitivního, já to teď zmíním, takže bylo vlastně vykonáno českým národem, obecným lidem, vzdělanci a zanícenci i spisovateli, a že vlastně celá tenhle ten vzestup toho národního obrození byl navzdory politickým poměrům, které byly velice nepřátelské českému národu. Politicky byl také český národ vnímán jako méněcenný, jako víceméně určený k poněmčení. A tehle ten aspekt, toho aspektu, že vlastně to byla zásluha českého národa, jeho pracovitosti, jeho touhy po vzdělání a ještě pak zmíním některé jiné aspekty, takže to je úžasný jev. Ještě zmíním teda proti čemu, no, takhle, ještě zmíním teda toho Havlíčka Borovského, když já ho zmíním potom ještě jednou. Tu činnost, kterou jsem zmínila, tak můžeme nazvat činnost demokratizační, protože nebyla zaměřována na určité skupiny lidí, ale byla zaměřena na celý národ, a to způsobem, který byl dostupný těm různým skupinám a různé úrovni českého národa. To tedy nebylo, jak si bych měla ještě zmínit, že kromě té Palackého činnosti historické, která měla hlavně vliv na inteligenci, tak už od konce 18. století tady byla amatérská divadla. Určitá literatura vznikala, ne nějak příliš světová a ohromná, ale bylo důležité, že byla psána dobrou češtinou. Byli tady jazykovědci, kteří se zabývali modernizací českého jazyka a velmi úspěšně. A toto bylo velmi krátké období, kdy opravdu došlo k modernizaci českého jazyka, kdy začala literatura.
která už byla hodnota, to máme Thiel, Klitspra a tak dále. No a začátkem 40. let přichází Božena Němcová, která je dosud nejlepší naší spisovatelkou. Jsou proto vyloženě vědecké důvody, ale i lidské. Takže to byl velice, velice intenzivní vývoj a rozvoj, který končil, a toho si Masaryk velice všímal, nebo končil, protože my to obrození považujeme tak do toho roku 1848 do revolucí, tak vyvrcholil činností Karla Havlíčka Borovského, žurnalistou, o kterém Masaryk řekl, že by nám ho svět mohl závidět. Havlíček prosazoval takzvanou politiku poctivou a uvědomil si, že politika poctivá může být dělána jenom s podporou vzdělané, a to i politicky, české veřejnosti. On byl do určité míry slávofil, ale protože byl jako Kolár a řada dalších, ale protože navštívil Rusko a Polsko a uvědomil si, že šlechta v těchto zemích byla velmi konzervativní a neposkytovala podmínky pro politické vzdělávání veřejnosti a vůbec vzdělávání veřejnosti, tak prostě došel k závěru, že ty podmínky v českém národě jsou po některých stránkách mnohem vyspělejší a že chce věnovat svoji žurnalistickou práci politickému vzdělávání českého národa, protože na rozdíl třeba od Dobrovského, možná ze začátku i Palackého, věřil, že vlastní prací a vzděláním a takovým uvědomělým cílevědomým směřování může jednou český národ dospět k samostatnosti. A touto, jak si byl redaktor, nebo takhle psal do několika novin, které tehdy existovaly. Cenzura byla nesmírně přísná a on byl tak inteligentní, že si vždycky našel způsoby, jak vyjádřit to, co chtěl. A jeho hlavní činnost spočívá v tom, že rozebíral desítky a desítky politických pojmů v těch svých článcích a tím vlastně vzdělával český národ politicky. Masaryk, když se jim zabýval, tak tuto jeho práci považoval za školu moderního politického myšlení, která byla relevantní i v době, kdy on napsal velkou práci o Havlíčkovi, to znamená polovina 90. let 19. století. Takže to by byl Havlíček. Já tu mám ještě něco. Když se tedy Masaryk zahloubal do obrozenecké činnosti českého národa, tak si začal klást otázku, kde se v době osvícenství, v době racionalismu s menším důrazem na duchovní a mravní oblast vzala, navzdory tedy útlaku a podmínkách, v Češích ta houževnatost, pracovitost, nesmírná obětavost a láska k vlastnímu národu a důvěra v jeho pozitivní potenciál po 200 let potlačování českého národa, jeho kultury, jeho jazyka, jeho sociální úrovně. Možná pro ilustraci bych měla říci, že po Bílé hoře podanské povinnosti z té doby ve srovnání s tou dobou reformační, tak byly zvýšeny 30krát. Takovým způsobem ta cizí katolická šlechta, která přišla do českých zemí, vysávala český národ. Masaryk tedy dospěl k názoru, že již od počátku obrození, už v tom období
kdy se snažili jazykovědci zmodernizovat český národ a jak si tím vytvořit podmínky lepší k jeho vzdělání. Takže tu byla určitá nesystematická znalost myšlenek a osobností české reformace. Totiž mnoho literatury navzdory tedy masovému pálení a ničení české reformační literatury, jen Koniáš se chlubil, že spálil 30 tisíc českých knih, navzdory vyhnání protestantské elity ze země a zkonfiskování jejího majetku, navzdory násilnému pokatoličtění obecného lidu se přece jenom nějaká literatura dochovala a dochovalo se i silné povědomí lepších časů, to znamená před rokem 1620, a hlavně se dochovaly jakési nejasné vzpomínky nebo povědomí o myšlenkách hlavních nositelů reformace, což byl mistr Jan Hus, Chelčický, ale i Komenský, který byl v exilu, ale přesto bylo o něm povědomí. A Masaryk tuto dobu nazval slavnou českou historií, což před ním ale ku podivu udělal už Bernard Bolzano v roce 1820. Jeho kniha Česká otázka měla obrovský vliv, předkládala znalosti, které do té doby vlastně nebyly známy, ale měla vliv morální a měla vliv inspirační. Takže většina, řekněme, mladších generací, zvláště historiků, tyto jeho přístupy jaksi přijala a také byly ovšem skupiny, které velice oponovaly Masarykovi, což byla hlavně katolická církev a historikové, kteří přijali ten pozitivistický přístup k historii, ten bez širších souvislostí, bez širších příčin a důsledků. Já už budu končit. Takže, jak bylo tedy naznačeno z toho Masarykova, těch Masarykových, Masaryk prostudoval tedy nejen české národní obrození, ale pustil se i do studia vlivů české reformace na české národní obrození. Z těchto znalostí vyvodil filozofii české historie. Ten pojem přejal od Voltaira, jak jsem zmiňovala. A v podstatě tu filozofii český dějin předkládal i vývojově jako něco, co se vytváří stále a co je velice poučné i pro budoucí přístupy. A to jsou přístupy demokratizační a spějí k demokracii. Masaryk byl velkým proponentem demokracie jako jediného systému, který ve všech oblastech, to znamená i kulturní, duchovní, mravní, reaguje na pozitivní potenciál lidí, všech lidí, a který tedy systém demokratický je vlastně jedinou cestou i k politické, nebo takhle demokratizace je jedinou cestou k zavedení politické nebo k rozvinutí politické demokracie. Jinak bych chtěla upozornit, dneska je hrozně moderní říkat, že každý má nárok na svůj názor. To je sice pravda, ale každý názor musí být podpořen důkladnými znalostmi. Je v tom ještě jeden veliký háček a to, že máme různé ideologie, různá
jaksi ideová přesvědčení, ba i náboženství, takže každý člověk, který má svůj názor zvláště na historii, tak by měl říct, z jakých filozofických základů vychází, protože na stejnou událost bude mít jiný názor. Demokrat, liberál, katolík, fašista, prostě protože vychází z jiných filozofických základů. To je velmi těžké, takže buďte opatrní, když vám někdo definitivně řekne, že tedy má názor a že se ho nevzdá, tak se ho vždycky zeptejte, z jakých filozofických základů vychází, a většina lidí to ani nebude vědět. A zdůrazňuji to proto, protože se to děje i mezi akademiky. Takže čím bych teď skončila? Ještě tím sporem trošku. Ten Masarykův názor na vliv české reformace na české národní obrození, už jsem tedy řekla, byl velice oponován hlavně historikem Josefem Pekařem, který je dnes považován za nejlepšího našeho historika, což je trošičku směšné. A ty spory kolem tohoto sporu se tahnou do současnosti. Já bych ještě řekla několik vět o pokračování těch pozitivních tradic. Tím, jak Masaryk se důkladně zabýval všemi těmito složitými otázkami, tak jeho názory měly pak vliv hlavně na mladší generace a měly hlavně vliv potom i v první Československé republice. A v té době vlastně vzniká naše nejlepší literatura, naše nejlepší kulturní kontakty se světem, naše jaksi takovéto národní demokratická orientace. I ta politika byla převážně demokratická, i když ne demokratické síly byly také dost silné. A to je dědictví, ze kterého nakonec vycházela částečně i 60. léta, kde i komunisté se vraceli jednak k Masarykovi, k Benešovi, ale vlastně k té kultuře, k těm hodnotám demokratickým, které byly vytvořeny za první Československé republiky. Všichni víme, jaký byl odboj za okupace. Problém tedy je, že po roce 89 se těm zahraničním vlivům, a já o nich vím hodně, tak se podařilo orientovat český národ na liberalismus, ba i neoliberalismus, neboť ty pozitivní stránky liberalismu se naprosto zvětšily a předstíralo se, že jaksi má i důležitou sociální dimenzi. Takže my se musíme vracet k tomu, v čem vyrostly, možná částečně i my, ale hlavně naše minulé generace. A co bylo za jejich obdivuhodnou, za jejich obdivuhodným kulturním, ale i sociálním rozvojem. A poslední větu, málo kdo ví, že koncem 19. století český národ v rozvoji kultury předběhl rakouské Němce, včetně českých, a že dokonce dohonil na konci 19. století Němce ekonomicky. Děkuji vám. Thank you.